Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u dalšího videa. Dneska to bude takové povídací, klidné, protože jsem si pro vás připravil FIFA tier list. To znamená, že budeme rozdělovat FIFA na to, jestli jsou legendary, great, good, average, trash a nebo jsem je nikdy nehrál. Jako bude tady určitě hodně her, které jsem nikdy neokusil, na druhou stranu k těm dalším už budu mít hodně co říci, si myslím. Takže jo, pojďme na to. Vidím tady dokonce, že tady nějak opakuje třeba FIFA 11 dvakrát, nevím proč. Jen vidím, že má trošku jiný obal, tak tomu úplně nerozumím. Já bych první vyzobal ty, co jsem nehrál vůbec. Ty staré jsem moc nehrával, ne? 99 jsem myslím nehrál, hrával jsem 98. Toto ani nevím, co je za FIFU, takže ji sem můžeme s klidem dát, dokonce je tu nějak dvakrát, nevím proč. Tady FIFA Soccer 11 je tu taky víckrát. Jo, tak toto jsem si upřímně nevšiml, ale i tak jako můžu říct, že tady tyhle prostě některé z toho jsem vůbec nehrál. Tak asi bude jednodušší, když to začnu rozřazovat, když vidím, jak to tady někdo superově udělal, že tady spoustu těch her tak nějak pozapomněl. Já jako začnu asi tou pro mě nejlepší FIFou, která byla, to byla FIFA 18, to je můj jako absolutně nejoblíbenější díl. Je to samozřejmě i způsobené tím, že jsem v té době jako měl prostě ten začátek toho YouTube, trošku to tady chytlo hype, začalo mě sledovat víc lidí a prostě, ale furt ta FIFA byla skvělá, jo, miloval jsem tam Journey, které bylo jednoznačně z těch dílů nejlepší, tady to 18-kové bylo skvělé. Ultimate Team tam byl super, potom rozšířený o ten World Cup, takže vlastně i přes ty prázdniny měl člověk co hrát a nedošlo tam tak rychle k tomu stereotypu. Jako hrozně moc se mi tento díl líbil, asi na něho budu vzpomínat vždycky v dobrém. FIFU, kterou jsem měl fakt rád, byla 17. Ta byla great, nemůžu říct, že byla legendary, nicméně mě velice bavila. Journey bylo skvělé, moc jsem tam nehrával Ultimate Team, ale hrával jsem tam hodně sezóny, kariéru, bavilo mě to. Je to možná i ovlivněné tím, že jsem to Ultimate Team nehrál, že ho nemůžu úplně nejlíp posoudit, ale byla to jedna z těch her, kterou jsem měl vážně rád. Já bych do tady těchto grade dal i FIFU 21 upřímně. Na to, že jsem ji moc nehrál, tak to není ani tím, že by mě ta hra jako úplně srala, ta 21. Jo? To musím říct, že 21 byla dobrá. Možná není grade úplně nejlepší, možná tak good, jo? Byla dobrá. Byla dobrá, musím říct, že mě bavila prostě. Jakože na to, že jsem v ní fakt odehrál relativně málo, tak mě fakt bavila, jo. Tak a FIFA 19 byla pro mě zase na druhou stranu jako bohužel průměrná. Mě tam zklamalo hodně Journey. Ultimate Team byl docela fajn, ale tam mě hrozně zklamalo to Journey, proto taky to asi šoupnu na to average, protože jako je fakt, že tam prostě to mělo strašný potenciál. Já vím, že za to může asi přestup Ronalda a tak dále, ale ty vole, tady prostě některé ty díly jsou tu snad šestkrát v tom navhozené, WTF. Každopádně, který díl jsem já moc nemusel, tak byla ještě 16. Jako ona nebyla špatná asi, ale ten díl mě úplně nenatchnul. Měl jsem ho teda jenom na Xboxu 360 ještě, abych se přiznal, ale i tak mě moc jako nenatchnul, nic moc. 20 ta putuje tady do treše, jo, ta mi hrubě nesedla, byť jsem v ní odehrál, bych řekl, daleko víc než ve 21, tak ta mě moc nebavila, teda 20. Měl jsem tam teda docela štěstí, jako měl jsem tam docela peklaky ve FIFA 21, ale ta mi fakt nesedla, FIFA 20 mi přišla strašně pomalá, taková, že tam prostě nevím, jestli to byla jenom moje chyba, že jsem tam nedával góly, ale prostě mi přišlo, že tam prostě nepadají góly. FIFA 2000 se musím přiznat, že jsem jako hrál, ale nějak si moc nepamatuju, kdyby byla asi lepší než average, tak asi bude někde výš. FIFA 99 tu jsem hrával, ještě si pamatuju na PlayStationu, bavila mě, asi byla jako good, ale taky nemám na ní nějaké úplně brutální vzpomínky. A 98, kde je 98, tam byl boží soundtrack, ta byla good. To byla to Road to FIFA World Cup nebo něco takového, nebo to bylo čistě World Cup, teď nevím, ale vím, že jeden z těch dílů, ten jsem hrával, ten byl dobrý. Moje nejoblíbenější FIFA asi z těch mladších let byla FIFA 9, akorát tady nemůžu, tady mají nějaký jiný obal, ale tahle byla dobrá. FIFA 9 byla fajn, tu jsem si užíval, ta byla jako zábavná, v té jsem odehrál asi nejvíc času, si myslím, protože to byla FIFA, kterou jsem si kdysi koupil fakt dávno a hrával jsem ji prostě pořád, protože jsem si nekupoval každý rok nový díl, takže tu si pamatuju, ta byla skvělá a díky tomu právě nemůžu úplně objektivně hodnotit FIFA 10, protože tu jsem skoro jako upřímně nehrál tu desítku tím pádem. Jako pamatuju si, ve FIFA 9 navíc byl poprvé Ultimate Team, ale myslím, že až v desítce byl jako oficiálně jako implementovaný do té hry, jakože pro všechny. Ale já ji asi dám jako do Neverplayed, protože fakt si z ní nepamatuju, jako já si z ní vybavuju jenom tu úvodní arénu v té hře, jo, popravdě. Jo, prostě z 2000 a 98 si vybavím víc věcí než z desítky, no. Pak jsou to takové ty starší ročníky, toto je FIFA 2003, kterou jsem bohužel nikdy nehrál, toto je asi nějaká ještě starší, tu jsem taky nehrál. FIFA 2004, ty jo.
Tu si moc nevybavuju. Že jsem hrál i 2005, ale tu si nevybavuju vůbec, tak tu dáme do Neverplay, kde dokonce tam můžeme dát zase dvakrát, protože to je dvakrát. Čtverka, ty vole. Asi si ji moc nevybavuju, takže dáme do Neverplay. Šestka. No si myslím, že tady ta období té šestky, že to bylo takové average, jo? Average i sedmička, jo? Že to byly takové, v tu dobu ještě bylo PESCO fakt dobré, si myslím. Šestka, sedmička, to bylo takové average, možná good, někde tady na pomezí. Osmičku vidím asi stejně. Zbývá mi tu jedenáctka, třináctka, čtrnáctka, patnáctka a dvanáctka. Tyjo. Já mám pocit, že ve FIFA 11 to bylo poprvé, kdy tam jste mohli hrát za gólman. Já doufám, že to nepletu, ale myslím si, že to byla strašně jako super feature. Nebo tam bylo poprvé jenom to, že tam bylo jako BE Pro. Já myslím, že v 11 bylo BE Goalkeeper, ale jinak tam nebylo asi moc novoty. Myslím, že možná v 11 bylo poprvé v Ultimate Teamu, že tam nebyly karty s pozicema. Ale to si fakt nepamatuju, kdy se tohle změnilo. To je tak strašně dávno na mě, že si to nepamatuju. Ale 11 byla good. 11 si docela jako vybavuju, že mě bavila, tu jsem pak hrával. Hodně dobrá byla pro mě 13, ale to je zase říkám, to je možná ovlivněné tím, že to byl ročník, kterým jsem si já zaplácl tady tyhle tři, které jsem hrával jenom příležitostně u někoho jiného. A nemůžu je tím pádem hodnotit úplně nejobjektivněji. Ale FIFA 14 byla podle mě dobrá. To byla podle mě určitě minimálně na good, protože tam pokud vím, tak byl taky nějaký World Cup mod. Navíc ten rok i vycházela ještě FIFA World Cup jako samostatná hra, která byla podle mě ještě jako dobrá. 2010 byla skvělá, World Cup 2010 byl skvělý, ten jsem si užíval mod. A z té 12 ani z 15 si toho moc nevybavuju, teda popravdě no. V 15, jestli možná poprvé nebyly ženské týmy, nebo to byly až možná v 16. V 16 možná byl taky poprvé draft, ale ten díl jsem si moc neužil. 15 si dáme do average, 12 asi taky, protože já si moc tady tyto, já to beru i podle toho, že když si moc nevybavuju nějaký jako zápich prostě v té hry, že si prostě nevybavuju nějaký jakože úplně prostě moment z té hry, nebo prostě momenty, kdy jsem ji hrával, tak asi nemohla být víc než průměrná. To by tak odpovídalo, jo? Když se na to ještě podívám, jako 1.18 je pro mě legendary, je to hodně o mých pocitech, tak je to tím ovlivněné, ale je to pro mě legendary. 17 jsem měl hodně rád, 9 jsem měl hodně rád, 13 jsem měl hodně rád, 21 byla v pohodě, 98 byla taky super, 11 tam si pamatuju, jestli si to nepletu s jiným dílem, tak to bylo poprvé, kdy tam byla možnost hrát za golmana, to mě tam tehdy bavilo. Ve FIFA 14 byl World Cup mod, myslím, že tam byl i docela dobře, no prostě, že to byl dobrý díl, prostě si tak nějak jako pamatuju. Je samozřejmě problém, že se mi může splést nějaká feature s jiným dílem. Ty průměrné byly asi ty, kterým jsem se tak nějak dostal. 2000 si pamatuju, že jsem to hrával ještě na počítači, kdy byl Windows MS, snad Millennium, nebo jak se to jmenovalo. Šestka, sedmička, osmička byly takové díly, které jsem spíš hrával u někoho třeba jako proti sobě, že asi z nich nemám úplně prostě moc vzpomínek. Myslím, že tam byla Česká liga v té době, nebo byla možná až dál, ale nemám na ně moc vzpomínek, ale pamatuju si, že mě to bavilo. To samé FIFA 12, to samé FIFA 16, to samé FIFA 15. Na FIFA 20 prostě nevzpomínám obecně moc dobře, částečně i na 19, ale ta si myslím, že byla lepší než 20, takže to tak necháme. A toto jsou díly, které jsem buď nikdy nehrál, nebo nejsem úplně 100 říct, jestli byly dobré nebo nebyly, takže to je můj FIFA tier list. Já vím, že tohle video by asi bylo lepší od nějakého profi hráče nebo od někoho takového. Mě samozřejmě můžete napsat, které díly jsou nejoblíbenější ty vaše, mě by to teda jako určitě zajímalo, které díly jste si nejvíce užívali vy při hraní. Myslím si, že ta 18 je všeobecně dost oblíbená, dokonce snad je to díl, ve kterém možná přibyly SBCčka, není to dokonce poprvé, co byly v Ultimate Teamu SBC, nevím. Svůj tier list si samozřejmě můžete vyzkoušet, já vám dám dolů i do komentáře odkaz na tady tuto stránku, kde si to můžete vyzkoušet. Ono jich je víc těch stránek, kde najdete FIFA tier listy, ovšem tady mně přišlo, že těch her bylo jako nejlépe, nejvíc zastoupených, tak jsem zkusil tento. To už je ode mě pro toto video všechno, pokud se vám líbilo, tak rozhodně nezapomeňte na like, odběr, případně můžete mrknout do popisku, tam najdete odkaz na můj merch Sportfotbal, kde můžete koupit různé fotbalové vybavení, anebo taky můj druhý kanál Cage Dragon zaměřený na Harryho Pottera. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i příštího videa.